Tak tady vidíme rezidence Bohemia. Když si pojdem, tak píšou 8 rezidenčních bytových jednotek na prodej. www.rezidencebohemia.cz, e-mail info@rezidencebohemia.cz a telefon 24 700 033. Tamhle kousek dál, jak je ten Baumax, tam je klasický Bohdalec a tady na druhé straně za kopcem je OC Eden. To znamená, já si myslím, že si rozumíme, tady je benzinová pumpa Shell, takže je to kousíček nad. Takže já si myslím, že to je dobrý. No a vidíme, jak to samozřejmě dopadne. Takže zase, že bychom udělali nějaké družstvo. 30%, že by byly vklady. No a zbytek samozřejmě nějaký ten anuitní úvěr od České spořitelny. Otázka je, že se to koupí na SROčku a přidá se tam těch 15%. Bylo by to sice drahý, ale je to pořád dobrý místo a můžeme to zkusit. Děkuji.